Ale už to půjde. Už to je. Vidíte, důležité je, aby ty ocásky šly od sebe. Do Včka. Teďka vemu obyčejný pavý dabing. Jo. Vidíte, že do hezky do Včka. Má to jeden důležitý princip z toho důvodu, že jak to dáte do vody a nějakým proudem to táhnete, tak ty pírka kladou odpor té vodě. A jak ten odpor je nerovnoměrný, tak ty pírka dělají tohle. Takhle pulzují, pracují ty pírka. To znamená, že napodobuje to ty rybě ten pohyb tam. Tady neudělám nic jiného, jenom takhle. Já, když vážu ten dabing, vzhledem na to, aby se mě ten dabing při tom vyčesávání moc nerozjížděl, tak já ho takhle skroutím. A to je jenom jeden dabing nebo nějaký mix? To je jenom jeden pavý dabing. Nevím přesně číslo, jaký to mají kluci, ale namotám si kýlko, no mám to malý, tak si tam ještě přidám. Žádný smyčkování, nic, takhle mě to spolehlivě drží. Žádný vázání do smyku nebo co, takhle to skroutím a vím, že to mám kolem ty nitě uvázaný a jdu si, pokud potřebuji. A teď je důležité, vyberu si z bažantího chrbtu, hřbetu, takovýhle pírko. Musí mi tohle kropenatění, s tím, že je tam ten takovej rezavo-hnědej pásek. A teď tohle oškubu, zůstane mě jenom teda tohle. Tady si to chytnu za špičku. Takhle ty paprsky zvednu, tohle ustříhnu pryč, to tam nepotřebuji. A teď si musíte promyslet, jak to budete navíjet, protože ty jednotlivý paprsky vám musí směrovat dozadu. To znamená, já si to uchytnu takhle za tu hlavičku a navíjení toho pírka dělám tak, že jdu právě, někdo by řekl, že od hlavičky dozadu. Já se to budu snažit natlačit na tu hlavičku z toho důvodu, že ta hlavička je zatím volná. A dobře víte, že uvnitř má ta hlavička konus, kvůli navlékání a tak. Já potřebuju ten konus vyplnit, tak jdu úplně natvrdo, nehledě na to, co mi tam ty nožičky dělají, a když je to moc trapatý, tak to takhle stáhnu. Vidím, že celý to pírko se mě tam bohatě dostalo. Pořádně to utáhnu, vidíte, já mám rád silný utahování, umožňují mi to ty moje nitě. Ustřihneme tady ten stvol a teď tohle si všechno takhle na to cvrknu, ono se mě to takhle rozjede a teď vemu sitě oranžový dabing s takovým, ono ty dabingy mají různý lesky. Jsou dabingy, které jdou do zelená. Normálně je to oranž, ale jsou dabingy, které mají oranž do zelená lesk a jsou dabingy, které mají lesk do modra. Tohle je s tím zeleným. Je to oranž, ale je to zelený. Nedávám toho moc, takhle jemně len. V podstatě tam jde o to, abych zakryl ten krček a udělal tam jenom takový drobočkej v podstatě spouštěč nějaký. Vypadá to tak, že jak kdyby ta rybka, ta vranka krvácela nebo měla nějaký problém. Takhle jednoduše.
A vidíte, že už je ta hlavička napevno. Ostříhnu přebytek. Zalakuju. Nebo hlavní tanku a takových proti rezivění. A teďka to jen tady jemně vyčišnu jenom několik vlákinek, aby to tam tak trošku... A mám hotovou tu vranku, kterou nabízím, pokud je voda přikalená. S tímhle se dá chytat už od toho okamihu, kdy vidíte do hloubky nějakých 30 cm. Už ji můžete použít. Do té doby se oplatí chytat s tou světlejší variantou.